Tak přejdu k tomu druhému obsáhlejšímu dotazu, který mi psala Martina. Marti, tak já jsem si tady všechno vypsala. Vy jste mi to vypsala hezky všechno dopodrobna, takže nebudu to zase číst úplně celé, ale shrnu ten dotaz. Už vás tady hledám. Tak, děti. Tady. Děti 4 až 6 let řešíme zimní virózy, rýmu, kašel. A píšete tady ten seznam, co dáváte preventivní. Vidím tady pangamin, to znamená přírodní vitamíny B, Sambucol Immuno, to je sirup, který je vlastně na bázi přírodního vitamínu C s přidaným zinkem. A v zimě přidávám Serafinkův dětský sirup, což je komplex medicinálních hub. Je tam jitrocel, je tam přírodní vitamin C a dávám omega-3. Tak, super. Já začnu u těch omega-3. To je právě to téma těch esenciálních živin, to znamená té dlouhodobé imunity. Omega-3 pro imunitu jsou velmi důležité. Jsou to jedny z těch základních stavebních kamenů, takže omega-3 určitě dávejte dlouhodobě. Je to skvělá věc, ale vždycky tady říkám jedno velké ale. Ono celé to téma omega-3 je u nás takové trošku zprofanované v tom slova smyslu, že se velmi propagují formy rybího oleje nebo těch alternativních omek z mořských řas, vege, ale všechny jsou vlastně původem z moře. Jo, je to takové to spektrum těch omega-3 mastných kyselin, které stojí na těch dvou jako nejznámějších formách, a to je EPA a DHA. To jsou ty takzvaně aktivní formy, které se ale v našem těle v ideálním případě tvoří z těch základnějších forem. A já to tady teďka nechci rozvykládávat úplně jako celé, ale řeknu jenom obecně, co je pro vás podstatné při té volbě. Pokud volíme pro děti nebo i pro dospělé správný přípravek, který obsahuje omega-3, tak je potřeba si nejprv ujasnit, na jaké konkrétní potíže ho volím. Protože pokud ho volím třeba na potíže v kardiovaskulárním systému, typu vysoký tlak, vysoký cholesterol, vysoký krevní cukr a tak dále, tak je skutečně potřeba nasadit už ty aktivní formy, konkrétně třeba určitou dávku toho DHA. V rámci dětí se tady ta důležitost té omegy, té DHA, té koncové formy, tak se uplatňuje hlavně v konkrétních případech. Třeba když má dítě problémy s koncentrací, s pozorností, s učením. Jo, to DHA je opravdu velmi důležité pro mozkové funkce, ale v rámci imunity je mnohem příhodnější sáhnout po celém tom spektru těch omeg, hlavně i po těch základnějších. Takže když budete volit přípravek s omega-3, nenasycenými mastnými kyselinami jako přípravek pro posílení imunity vašich dětí, tak je opravdu potřeba dbát toho vyváženého složení. Já to tady ukážu na příkladu. Martina tady posílala i ty, které užívá. Vidím tady Trime, ten je super, ten je takový specifický. D3K2, to je potom otázka, jak moc pro ty děti je podstatný, jak moc ho třeba už mají ve stravě a jak moc je potřeba dodávat. To by potom bylo dobré třeba propočítat. Pak tady vidím Mellers, to je právě klasický rybí olej, stejně jako Naturevia je taky klasický rybí olej. Mellers předpokládám, že máte ten v oleji. Naturevia dělá i tu dětskou verzi, která je ve formě želé bonbonku. A když to ukážu třeba na příkladu té Naturevii, tak ta Naturevia vlastně je koncipovaná právě hodně pro ty děti, které mají třeba poruchy učení nebo tak. Obsahuje hodně těch DHA, jo, má vysokou dávku těch DHAček. Což je super, jakoby akutní podpora
I jako v imunitě. Ale pro to dlouhodobé dávkování to není úplně ideálka. Jo, je potřeba hlídat tam poměr EPA, DHA a i těch základnějších, jako třeba ALA. Tady ty základnější, které potom vlastně fungují komplexněji pro to lidské tělo. Mají těch účinků na lidské tělo víc, než jenom na imunitu nebo třeba na ten kardiovaskulár, tak vlastně tady ty už získáváme z těch zdrojů rostlinných. Já tady o tom tématu zase budu mluvit víc někdy příště, nebo respektive budu o něm mluvit ještě celý podzim, všechno se dozvíte. Pokud chcete ta konkrétní dávkovací schémata pro děti i s konkrétními odkazy na přípravky, zase to všechno najdete v tom balíčku Neprůstřelná imunita, jak jsem říkala dneska 1. září jako dárek k tomu startu do nového školního roku. Ho máte za speciální cenu dneska do půlnoci, takže klidně můžete objednávat. Tak, to jsou ty omega-3. Martina tam uvádí, že ty omega-3 střídá, což je super, taky určitě verze. Já osobně bych je nakombinovala právě v kombinaci s nějakými z těmi rostlinnými, tak aby to spektrum bylo vyváženější. Tak, omega-3. Vitamin C a zinek v tom sambukolu konkrétně. Je to přípravek koncipovaný spíš na dlouhodobé užívání. Byť v tom rozpisu toho dávkování najdete i to schéma akutní. Ano, jak jsem říkala, vitamin C i zinek na akutní potíže jako SOS je skvělý, je vhodný. Já jsem se teda ale dívala do toho dávkování a za mě tam ty dávky na to SOS jsou jako nízké. Jo, to je prostě málo. Pro to starší dítě, pro to 6leté. Tam by bylo potřeba buď to i tu akutní dávku ještě zvýšit, anebo už kombinovat třeba s dalším vitamínem C nebo s dalším zinkem. Pokud chcete užívat pravidelně, dlouhodobě, není problém, preventivně klidně může být, ale je to spíš taková jako lehká podpora, jo? Je to fakt jako doplnění té stravy. Doslova. To, co nám potom přes zimu chybí v té stravě jako čerstvý vitamin C, nebo respektive jako my ho máme, jo? Tu základní dávku vitamínu C dokáže získat úplně prostě běžně se stravující Čech, úplně bez problémů, fakt to jako není žádné drama. Vitamin C prostě získáváme i třeba z brambor a z dalších potravin, nehledě na to, pokud třeba doma připravujete některé fermentované produkty, typu třeba kysané zelí a tak dále, tak toho vitamínu C, ten zdroj, jako máme, opravdu dobrý. Jo, takže tam potom jde spíš o ten zinek, který tam je v pořádku, je to úplně OK.